Ahoj, dnešní video bude asi nejšílenější z celého léta, protože se budeme bavit o přestupu Neymara a té blázní části, kterou za ní PSG dalo. Takže bude to trošku jiný video než klasicky, nebude to taktický, jak jste zvyklí, ale trošku se podíváme na to, proč Neymar vůbec odešel z Barcelony, co to znamená pro Barcelonu, ale zároveň i pro španělský fotbal a zároveň i Real Madrid. Celkově, jaký je vnímání Barcelony a Realu jako dvou největších velkoklubů na světě a hráčů, kteří chtějí chodit do tohle klubu. Takže to bude jedno z hlavních témat, na který se v tomhle videu podíváme a samozřejmě proč Neymar odešel. V první řadě je to velký milník nejenom pro Barcelonu, ale taky pro Real a celkově dominantní postavení dvou španělských gigantů. Momentálně byla realita taková, že drtivá většina hráčů upřednostňovala Barcu nebo Real. Ať už hráli za jakýkoliv velkoklub v Anglii, Německu nebo Itálii, pokud se ozval Real nebo Barca, hráč v drtivé většině případů chtěl odejít. Zkrátka oba kluby byly vysněnou destinací pro většinu hráčů. Ronaldovi v Manchesteru nechybilo vůbec nic, ale když se ozval Real, přesto odešel. Podobný scénář jsme mohli vidět u několika velkých hráčů. Neymar je prvním opravdu velkým hráčem, který byl pro jeden ze španělských velkoklubů naprosto klíčový, ale přesto odešel. Minimálně za posledních 15 let nikdo takový nebyl. Z Realu sice odešel Di Maria, který patřil do základní sestavy a v tu dobu byl absolutně fantastický a jeden z klíčových hráčů, ale konkrétně v momentě, kdy on odcházel, už byl v Realu James a jeho pozice byla trochu ohrožená a chtěli ho prodat Real. Nebo nebyl by tak hlavní osobností, jako je teďka v Barceloně Neymar společně s Messim a Suárezem. Takže tohle je úplně nový případ. Neymar ukazuje úplně novou studii, protože je to poprvé, minimálně za nějakých 10-15 let, kdy velká hvězda upozadila Španělsko, nebo jeden ze španělských velkoklubů, a vybrala si jiný světový velkoklub. Každopádně na internetu se strhla totální vlna reakcí a hysterie fanoušků Barcelony. Na jednu stranu chápu, odchází Neymar, jeden z velkých hráčů, měl to být nástupce Messiho, takže rozumím tomu, že fanoušci Barcelony jsou nervózní, jsou nespokojení, jsou zklamaní, ale někteří ho dokonce porovnávají s Figem, co je samozřejmě úplně nesmysl. V žádném případě nemůže být porovnaný Neymar s Figem. Ono důležité je uvědomit, ano, Neymar odchází, ano, fanoušci Barcelony na to nejsou zvyklí, že odchází jejich hvězdy, ale realita je taková, že Neymar nejde k rivalovi. Neymar neodešel do Realu, ale do Paříže. A to jsou dva obrovský rozdíly. Neřeknu, pokud by odešel do Realu, absolutně bych chápal nějaký útoky na něj ve smyslu, že zradil klub a tak dále, ale my se teď bavíme o tom, že on pouze odešel do jiné země, do jiného velkoklubu a nějakým způsobem do klubu, který nemá nějakým způsobem spojitost s Barcelonou, pokud se budeme bavit o historické stránce a o rivalitě konkrétně. Zkrátka, přišel velkoklub, který vyplatil jeho velkoklubní klauzuly, čím splnil podmínky v Neymarově smlouvě a to je celý. Zkrátka, Neymar se rozhodl odejít, OK, ale on nikdy neřekl, že Barcu nemá rád, že už za ní nikdy nechce nastoupit, ani netrucoval. To, že se sága dlouho vlekla, je jedna věc, ale nemění to nic na tom, že Neymar neudělal nic špatného, pouze si vybral jeden velkoklub na úkor druhého. A tady je hrozně důležité si uvědomit, že on neodešel do toho Reálu. Neodešel. To bylo čistě jenom o tom, že si vybral jiný velkoklub a z mýho pohledu nikdo racionálně uvažující nemůže Neymara používat za zrádce nebo za někoho, kdo zradil Barcelonu. Jednou z hlavních otázek je, co bylo největším motivem Neymara k odchodu z Barcelony, protože nabízí se tady spousta variant, proč vůbec odešel, ale já jsem vybral tři takový hlavní, respektive nejdůležitější je podle mě hned ta první, a to je fakt, že bude main man. Bude zkrátka někdo, okolo něhož se bude točit úplně všechno. V Paříži bude zkrátka všechno okolo Neymara. Ať už se bavíme na hřišti, bude hlavním tahounem. Mimo hřiště bude největší taky marketingový tahoun, takže on bude zkrátka ten, okolo kterého se to bude točit. A to by v Barceloně minimálně další 3 až 5 let nebyl, protože tam bude Messi. A realita je taková, že i když by
Neymar například přeskočil herně Messiho, což v následujících podle mě letech zatím není reálný, ale kdyby ho v budoucnu přeskočil, tak on nikdy nebude to číslo jedna. Dokud bude v Barceloně Messi, vždycky to bude on. A to je podle mě faktor, který Neymar úplně nechce přijmout, protože když se na to podíváme reálně, tak on patří k těm úplně nejlepším hráčům na světě. Je dost možný, že je hned po Ronaldovi s Messim třetí, ale nechci teďka tady rozebírat to, na jaký pozici je momentálně Neymar. Každopádně určitě patří do pěti nejlepších hráčů na světě. Na tom se asi shodneme všichni. A je to o tom, že on chce být ten hlavní hráč. Tak, jak je na to zvyklý z brazilské reprezentace, protože pokud vyhraje brazilská reprezentace, oslavuje se Neymar. Samozřejmě je tam i ta druhá stránka. Pokud se prohraje, tak jsem ten hráč kritizovaný nikdy i zbytečně moc, ale na to si musí tyhle hvězdy zvyknout a jsou na to zvyklí. Každopádně jde o to, že pokud Neymar vyhraje z Paříží Ligu mistrů, nebo se dostane do finálu, bude extrémně oslavovaný on. On bude ten, komu bude přisuzovaný úspěch. I když není to možná úplně správný, protože vždycky je to úspěch celého týmu, nikdy se nejedná o jednoho hráče, ale zkrátka realita je taková, že bude to hodně přisuzovaný jemu. Naopak, pokud vyhraje Barcelona Ligu mistrů, bude to přisuzovaný Messimu. A i když Neymar může hrát fantasticky, tak pořád bude za Messim až číslo 2. A to je z mýho pohledu úplně ten nejdůležitější faktor, proč se rozhodl odejít do Paříže, protože on z brazilské reprezentace ví, co to je být číslo 1, kde na něm je největší tíha odpovědnosti. Je to náročnější, ale Neymar na to je zvyklý a je mu 25. Chce udělat další krok, kdy bude stát celý tým na něm. Stejně jako reprezentace. Druhým faktorem může být i motivace. Protože Barcelona vyhrál úplně všechno a možná si řekl, OK, tak je často zkusit jinde. Je to jeden z faktorů. A třetí faktor, samozřejmě peníze, dostane v Paříži mnohem víc, než dostává v Barceloně. Ale vzhledem k tomu, že tam bude jednoznačně nejlepší hráč a že patří k té nejvyšší špičce, tak nevidím na tom, že dostane víc peněz, nic špatného. A naopak si myslím, že tyhle dva poslední faktory nebyly úplně tak klíčový a spíš si myslím, že první faktor byl úplně ten nejdůležitější. Že zkrátka všechno se bude točit okolo něj a on bude středem pozornosti. V tomhle videu jsem nešel a už ani nepůjdu do žádných taktických detailů. Spíš jsem to chtěl vzít tak obecně a vyjádřit svůj názor na Neymara a celou tohle velkou ságu. I když jsem o tom už streamoval, tak jsem to chtěl takhle hodit do jednoho videa, kde hodím všechny myšlenky najednou a bude to pro víc lidí reálně zpracovatelný. Každopádně, pokud chcete videa i z taktické stránky, tak mám v plánu natočit video, jak Neymar pomůže Paříži a zároveň, jak se s jeho odchodem vypořádá Barcelona a jak by ho mohla nahradit. A pokud chcete jedno, druhý nebo obě videa, tak dejte like na tohle video a já budu vědět, že máte zájem i o tu taktickou stránku Neymara a pokud tady bude, dejme tomu, 300 lajků, tak během příštího týdne natočím i video o tom, jak by Neymar mohl fungovat v Paříži a jak by mohla zároveň fungovat Barcelona bez Neymara a jak by ho mohli nahradit. Tak se snažte a vidíme se zase u dalšího videa. Čus. Jak už jsem zmínil na začátku videa, máš možnost si stáhnout ukázku z mojí knížky úplně zadarmo. Na webu www.mourinho-kniha.cz si můžeš stáhnout knížku úplně zdarma a podívat se. Pokud se ti knížka bude líbit a rozhodneš se koupit úplně celou knížku, tak samozřejmě dostaneš tu knížku, která ti přijde domů, ale zároveň je tam spousta dalších bonusů. Jako dva nejdůležitější bych vypíchnul uzavřenou komunitu fanoušků, což je skupina na Facebooku, kam se dostanou pouze lidi, kteří mají tuhle knížku a chtějí se o fotbale dozvědět informace, které třeba jinde nedostanou, případně si pokecat v zajímavých konverzacích s lidma, kteří taky milují fotbal. Druhým velkým bonusem je osobní rozhovor se mnou na Skypeu, případně Messengeru, kde se mě můžete zeptat úplně na cokoliv, je to rozhovor jeden na jednoho. Takže tohle jsou dva hlavní bonusy.